Zdravím vás, dámy a pánové, u nového videa, kdy v dnešním videu se podíváme opět na nějaký strašidelný příběh, kdy dnes jsem si vybral příběh od autorky jménem Eleni Xie z Wattpadu. V popisku videa máte odkaz, takže bych chtěl autorku určitě podpořit. Jsou to takové nějaké prej strašidelné historky, které prostě ona sama nějak tak vymyslela nebo je má z dětství. Takže myslím si, že by to mohlo být zajímavé. Pokud se vám video bude líbit, budu rád za jakoukoliv formu podpory a pojďme se už do toho pustit. Přeji vám příjemný poslech. Bazén. Od jak živa se bojím hloubek. I přesto, že se mi v dětství nic ve vodě nestalo. Mám chorobný strach z hlubokých bazénů. Nesnáším ten pocit, když nevidím pod sebe. V hloubce mám pocit, jako by pode mnou někdo byl a vyčkával. No tak, nedala si říct moje kamarádka Katie. Stáli jsme na kraji plaveckého bazénu a ona se mě už 5 minut snažila přemluvit, abych si s ní zaplavala v hloubce. Fakt ne, vždyť víš, že se bojím. Řekla jsem tiše, ale Katie se nedala jen tak odbít. Dokonce to zašlo až tak daleko, že se mi tam pokusila dotáhnout. Nakonec ale jen svěsila ramena. Tak jak chceš, ale někdy se toho strachu zbavit musíš. Jakmile to dořekla, skočila šipku do tmavé vody, která ji v mžiku pohltila. Zalezla jsem do menšího bazénku a pak se vydala do výřivky, když jsem počkala na zbytek naší party. Kluci mezi tím řádili na tobogánech a celý uřícení si vlezli ke mně do výřivky. Kde je Katie? Zeptal se Lukas a rozhlížel se po poloprázdném areálu. Byl už večer a moc lidí tu nebylo. Kromě nás jsem zahlédla maximálně 7 lidí. Plave v hlubokým, řekla jsem, ale pak si uvědomila, že je to už minimálně 30 minut. Katie je zimomřivá a zrovna tenhle bazén je dost ledový. Pochybuji, že by tam vydržela tak dlouho. Lukasovi to nejspíš došlo taky, protože se zamračil a pak se zeptal. A jak je tam dlouho? Řekla jsem, že asi 30 minut a on se zamračil ještě víc. To je nějak dlouho, ne? Normálně je tam tak 15 minut. Zadíval se směrem k bazénu, i když nám ve výhledu bránil skokanský můstek. Prosím tebe, třeba si ještě zašla na tobogán. Řekl ho stejně Peter. Katie a tobogán, tak ten byl dobrý. Řekl Lukas a zvedl se. Kam jdeš? Zůstaň tady, Katie je určitě v poho, kámo. Řekl Peter naštvaně, ale Lukas si nedal říct a odhodlaně si to namířil k bazénu. Měla jsem zvláštní pocit, jsem přeci její kamarádka. Chvíli jsem přemýšlela a pak vylezla z výřivky. Nebudu tady přece jenom tak sedět, když jí Lukas nahání. Peter se naštvaně ušklíbl a neochotně se vydal za mnou. Areál byl prázdný. Ostatní lidi už nejspíše odešli a venkovní tma, prostupující ohromnými okny, dodávala areálu tajemný nádech. Na těle jsem pocítila chlad. Na těle mi naskákala husí kůže. Došla jsem k bazénu, kde jsem naposledy viděla Katie, ale nebyla tu a nebyl tu ani Lukas. To je divný, řekl Peter tiše. Dostala jsem strach. Co když se jim něco stalo? Začala jsem hysterčit. Co by se jim asi tak mělo stát? Určitě se někde schovávají a mají z nás akorát tak srandu. Řekl Peter, ale hlas se mu chvěl. Třela jsem si ruce a přitom ostražitě sledovala hladinu bazénu a břeh. Nikde nikdo, jen tiché šplouchání vody. Peter si dal ruce v bok a zakřičel. Lukasi, Katie! Jeho hlas se rozezněl celým prostorem a odrážel se zpět v tichých ozvěnách. Nikde nikdo. Pak jsem to zahlédla. Přímo uprostřed bazénu jsem uviděla lidskou ruku, vystrčenou směrem vzhůru. Ve vteřině jsem očima zavadila o jinou, cizí, blanitou pracku, která se myhla těsně pod hladinou. Vyjekla jsem. Petře, vidíš to? Stiskla jsem jeho zápěstí. Peter stuhl. To je Lukas! Vydechl bezradně a já věděla, co chce udělat. Ne, v tom bazénu něco je. Vyjela jsem na něj, ale odstrčil mě. Je tam Lukas, to chceš, abych ho nechal utopit? Zakřičel a rozeběhl se ke kraji. Skočil šipku a ve vteřině vyplaval na hladinu. Plaval směrem k ruce, která se mezi tím ponořila do vody. Peter chvíli máchal rukama ve snaze ho nahmatat a pak se zhluboka nadechl. Potopil se. Strach mi sevřel vnitřnosti. Něco tam je. Byla jsem si jistá, že to chce utopit Lukase. Možná to předtím utopilo i Katie. Srdce mi bylo jako o závod, zatímco jsem propadala panice. Vteřiny ubíhaly, ale Peter byl pořád pod vodou.
Připadalo mi to snad jako čtvrt hodiny, než se Peter vynořil z vody. Jeho bezradný výraz mi dal jasně najevo, že Lukas se nenašel. Zavolej plavčíka! Vykřikl na mě Peter. Poslechla jsem ho. Rozběhla jsem se k malé budce s červeným křížem, ve které by měl být plavčík, ale budka byla prázdná. U postele mě zarazila kaluž vody. Nechápavě jsem vrtěla hlavou. V další vteřině mi po zádech přijel mráz, způsobený Peterovým křikem. Polil mě studený pot a já jako šílená vyběhla směrem k bazénu. Peter měl hlavu napůl pod vodou a dusil se jí. Něco ho táhlo ke dnu. Křičela jsem, ale neodvážila se do bazénu skočit. Nemohla jsem. Peter zmizel pod hladinou a já hystericky pobíhala podél bazénu. Po chvíli jsem vyběhla schody do šaten a tam vyhrabala z mojí tašky telefonní mobil. Volala jsem svojí kamarádce Sally. Nebrala to. S mobilem v ruce jsem vyběhla zpět k bazénu a doufala, že se Peterovi třeba podařilo dostat ven. Ale bazén byl stále stejný. Tmavý a hluboký, plný stínů. Postavila jsem se k bazénu a snažila se očima najít kohokoliv pod hladinou. Opět jsem vytočila číslo Sally. Chvíli to jen prozvánilo. Pak to Sally zvedla a já uslyšela její sladký hlas. Zrovna, když jsem se jí ve spěchu snažila říct, co se stalo, zahlédla jsem to v bazénu. Blížilo se to ke mně. Bylo to vysoké jako člověk, tělo pokryté rybími šupinami, oči blankitně modré a vodnaté, kůže sliská a lepkavá. Stála jsem jako přimražená a hleděla na tu stvůru. Pak mi kotník sevřela její sliská dlaň a mě se podlomila kolena. Sally. A zrovna jsem vařila večeři, když se ozval telefon. Volala mi Cassie. Oprášila jsem si ruce od mouky, o zástěru a zvedla mobil. Nazdárek, co potřebuješ? V telefonu jsem slyšela její roztřesený hlas. Sally, oni se utopili. Ono je to stálo, ono... Sally, já mám strach. Nerozuměla jsem ničemu. Cože Cassie, kde jsi? Bože! Vyřkla tiše, zatímco se v pozadí ozývaly zvláštní bublavé zvuky a šplouchání vody. Cassie? Zaječela jsem do telefonu. Pak se ozval strašný křik a mě stuhla krev v žilách. Následovalo hlasité šplouchnutí a pak tiché bublání. Jako poslední jsem zaslechla přidušený výkřik, jako by někdo křičel pod vodou. OK, dámy panové, tak tohle je tedy všechno. Co na to říkáte? Tady je ještě od autorky komentář. Musím se přiznat, že tohle je částečně pravdivé. Hloubek se bojím už od dětství a to se mi nikdy nic traumatického s vodou nestalo. Vodní příšery jsme si s kamarádkou vymýšleli už v dětství a tak tenhle příběh byl jako oprašování mých starých vzpomínek na naše vymyšlené vodní nestvůry. Ve vodě se pokaždé dívejte pod sebe, nikdy totiž nevíte, co vás táhne pod hladinu. Příjemné. No příjemný ten příběh. Moje asi jediné, co tak jako nechápu, že si nevšiml nikdy, jakože když to bylo v bazénu, že to na mě působí tak, že tenhle příběh by se daleko víc hodil, kdyby se koupali někde v nějakým jezeře, nějaká přírodní rezervace, víte co, ta rezervace, to asi na přehradě, prostě někde takhle, že ten bazén mi k tomu tolik nasadí, protože přece jenom bazén většinou vidíte na dno, takže mě by se víc líbilo, kdyby tohle bylo někde v přírodě, bylo by to podle mě, jako je třeba někde, kde je i víc lidí, bylo by to super, ale overall to bylo fakt jako pěkné, pěkně napsané, mělo to dobrou atmosféru, líbilo se mi ten konec, jak tam byla ta Sally, ten vlastně ten pohled té dívky, které ta hlavní hrdinka volala, to bylo fakt super, to se mi moc líbilo, ještě se to dalo možná dokončit nějak, že to byla nějaká výpověď na policii třeba, kde to popisovala, ale to si asi už můžeme domyslet, ale já osobně mám taky strach z hloubek, nebo strach, prostě z nich mám ten respekt, že třeba když plaveme v moři, nebo plaval jsem v moři, tak vždycky jsem fakt jako, když jsem se podíval pod sebe a viděl jsem tu hloubku, jak jsem měl úplně jako, nebylo mi to vůbec příjemné. Proto vlastně já se hrozně nerad koupám v nějakých jako jezerech a takovýchhle místech, kde nevidíte pod sebe úplně až jako na dno a prostě mám tady z toho takový respekt, protože nevím, když se mi třeba jenom nějaká řasa nebo něco takového v moři otřelo o nohu, tak já už jsem normálně, říkám vám, mohl jsem být klidně u bojek, mohl jsem být klidně úplně někde daleko, ale říkám vám, že jakmile se mi něco dotklo nohy, ten normálně 3 sekundy a už jsem byl zpátky na lehátku a už jsem nevlezl do té vody další, do konce toho dne prostě a šel jsem radši třeba do bazénu nebo někam. Každopádně, tohle by bylo všechno, určitě napište, kolik byste téhle pastě, nebo pastě spíš, no jo, dejme tomu, že to je, můžeme brát jako pastu. Dále, já bych tomu dal takový pěkný 8 z 10 opět.
Bylo to fakt moc příjemné. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Pokud se vám video líbilo, budu rád za jakoukoliv formu podpory a budu rád, když se podíváte na moje další videa. Uvidíme se a zatím čau.